Já tady mám naproti sobě jednu světoznámou hvězdu, to je kolegyně Peťa, která má pro vás čerstvé bleskovky, co nás čeká a co nás nemine. Mrkneme se, jak to včera koulela brněnská kometa s pražskou Slavií. Jak to koulela brněnská kometa? No, jak hráli, kouleli ten balón, kopali do něho a tak podobně. Brněnská kometa? No. Balón? To, Ježíši Kriste, výborný. Puk. Já tady mám nachystaný na potom fotbal, čučím tady na to, nevím proč. Krásný, jako. Krásný. Tak zdravíme do brněnské komety, ať kopou co nejvíc těch golů, kluci. Ježišmarja, jo. Těma bruslem asi to teda nedovedu představit. Ale to je proto, že tady koukám na další zprávy už a tam ale, je. A to vůbec, je jedno. Jsi zprávařka? Ne. Co se, čím jsi vyučená? Prosím vás, já jsem tady uklízečka, ale teďka dělám jenom počkej, záskok. Počkej, já se bavím vážně. Čím jsi vystudovaná? Mám zdravotní školu. Já jsem kuchař. Mluví k národu ti praví, ano. A kdybyste chtěli vidět, tak odpoledne, po 14. tak to je elektrikář, jo? A co je Martin? Martin je chemik. Hudební expert Free Radia je chemik. Hej, ale to bychom měli někdy to normálně... Vypadat, to bychom měli někdy udělat, jako jo. Ráno kuchař a zdravotní sestra. Odpoledne elektrikář. A jinak se tady premiéru o to... Premiéru dne dělá chemik. Jinak se tady o to všechno stará chemik. Tak jdeme na muziku, Crash Alexandra, za chvíli Junior C a Diana, anebo taky Alex Valea. Co pak? Ještě nějaký heft ale máš nic na ráno? Právě nemůžu nějak tady jako se vzpamatovat z té komety. Mě zajímalo, jak Hubáček, jaký má Hubáček kopačky, čověče. Free Radio. Bleskové zprávy Free Radio. Víme, co se děje. Víme, co se děje. To prostě nejde, asi si budete muset na ty zprávy počkat. No, já čekám. Pojď, pojď do toho, pojď do toho. Ale jsi zdravotní sestra, ty to musíš zvládnout, ty zprávy. Pojď. No jasně, tak. Pojď. Jižní Moravu opět. No musíme ale, musíme. Tak nejdřív dopravu, děláme to v obráceně. Já, to nejde zle, to prostě to nejde, musíme teďka zprávy, pojď. Tak. Jižní Moravu opět zahalil smog. Meteorologové hodnotí situaci jako špatnou hned na třech místech Brna. No, já se nebudu smát, já jsem to... Nejhorší je v lokalitě Lány, kde byl včera překročen více než dvojnásobně limit 24-hodinové koncentrace polétavého prachu. Problémy jsou také ve Znojmě a ve zbytku republiky. Čeští hokej... jsou hokej. Češi drží i tento rok v evropské prvenství v kouření marihuany a patří už tradičně také k zemím s nejvyšším počtem uživatelů pervitinu. Ostatní státy Evropské unie se naopak potýkají s prudkým nárůstem uživatelů heroinu. Přepojďme radši na sport. Sport Free Radio. Hokejisté brněnské komety porazili ve včerejší předehrávce 24. kola extraligy Slavii Praha 4-0. Po návratu do Brna se slovenský útočník Josef Balej blízko kolem a asistencí. A na otázku, co se... Kopal penaltu. A kdo nám k tomu co řekne? No právě Balej na otázku, co se změnilo za dobu jeho nepřítomnosti, víš? Tak fanoušci se nezměnili, ty jsou pořád stejní a to je hodně důležitý pro všechny kluky, umí se vyhecovat a týmu se to trošičku změnilo, je tam více nových hráčů, ale myslím, že ten tým má sílu a je důležité, aby jsme takhle pokračovali dál. Tak herní styl pro mě je to takový, že ještě takový moc najednou toho hodně, takže já to nemůžu nějak hodnotit, ale samozřejmě, že mi to vyhovovalo, snažil jsem se plnit to, co mi trenér nakázal. Kdo to byl tohle? To byl slovenský útočník Josef Balej. Ty má taky kopačky? No, ten má taky kopačky a Kometa tady tímhle vítězstvím ukončila sérii tří zápasů, ve kterých nezískala ani bod a naopak Slavia z posledních šesti utkání už po čtvrté vyšla střelecky na prázdno v tom fotbale. Ty penalty byly nádherný, včera jsem se na to koukal, ty penalty, super, to vyšlo. Romčo, no? Nech toho už, tohle bude co si kvůli tomu rozmazala oči. Jako? Tohle bude na internetu nejsledovanější teda, to ti zaručím, díky. Měj se krásně. S fríčkem budeš stále cool. Dopravu máš vždycky v půl.